sněhu po kolena, ale jako regulérně po kolena. Co tak nám tady ukazuje? Jsme to stanice. Fouká, viď? Jak je to možné, že nefouká? To je krása. Co jsme chtěli? Ale už fouká. Jsme chtěli, to máme. Dlouhou zimu. Hodina práce je prometeno, než jsem to udělal, skoro bych mu vyčítal. Naházal jsem škarpu, že ani není škarpa. Takhle my si tu žijeme na Drsné Vysočině, ale dneska to mají i na drsných jižních Čechách asi.